se mála kopaná a proto trénujem od rána do rána. V sobotu na zápas, on sebe vědomí. Ty, co s nima hrajem, jsou strašně pitomí. U brány stojí kluci, kde pak máš Pepu? Moc na mě nedržkuj a vyndej i z overku. Číslo si nalepím, nejsou mi boty. Doufám, že nebudem dneska za kokoty. Trochu se rozkopat, už přišel protihráč. Čum na ty šmatláky, dneska to bude mač. A první písknutí, prvně je odťuknout. Nejsou tak špatný, tak koukej se taky trochu hnout. No tak tam naletím, a jsem ta černá vrána. To byla nahrávka, kurva čum, kde je brána. Obrana, vracej se, 16 hlídej. Já jsme už dostali, tak sakra každý. Dobře. Saďo! Podívej, co to je! Skvělý, drží ho! Čirka, můžeš se zpátky! Dobře! Dobře! No, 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 Nevím, co to je.
bude. A je, je. Posílat je na plán. Posíš! Ruka! No! Go! Dobře, ještě 10krát, tak tu line, ještě 10krát. My tě tady chceme, Vicky. Pojď, pojď, pojď. Dobře. Super. Pojď. Ješ. Ještě. Bravo. Ten to dělá pořád. Tady větší, vole. To je karta. Hezky. Zabadaj. No nahrál dobře, ale mohl zdat, vole. Ale jedný, jo. Já vím, ještě jedný. Proč tam Tomáš stojí, vole? Teď mává, vole. Ty vole. Vole, hoši, hejte, ale hudá. Ještě není konec, hrajen. Dvě minuty, to je jedna. Pepovi to pošli do leva. Je vidět, že patříme tomu tlačování, jo? Tady je lepší! Slyšíte! Kam porazí Hanou! Slyšíte! Kam má třeba nyní! Slyšíte!